Zdravím všechny! A já, tady Pavel Walter a vítám vás v prvním díle Minecraft série Co se jak staví. Dneska si společně ukážeme, jak staví portál do Endu. Portál do Endu, možná, nevím, jestli to víte nebo nevíte, ale jdeme na. Jsem unavený, ty vado. To bude krásný video. Tak a jak se staví portál do Endu? Portál do Endu je v překladu z těchto bloků. Takhle. Tom dáte. Počkej. Ty. Bude chvilku trvat? No, nebude to trvat, ale chviličku to potrvá. Ale úplně malou chviličku, nebojte. A pak jenom stačí lítnout, když to chcete udělat. Vlevo, vpravo, tak stačí. Radši, často se vám to nemusí povíst. Třeba jako teď ne. Takže vždycky takhle udělám, že to sničím. A ještě tohle. Počkej. Kurně? To se nejde. Ale už víte, jak se to staví prostě. Okay. Prostě takhle. Teď by si měli zapnout. Jo. A tady je portál do Endu. Ještě vám to v tom ukážu, jak to tam vypadá. Často se objevíte v takovéhle krabici. A prostě musíte bokama se vystupovat až na tuhle skálu. Tady té skále někde sídlí pan Dráček. Jak se jmenuje, tady už vidíte nahoře jeho života, ale tady zrovna sedí. Tohle krystaly musíte zničit, aby ho to neoživovalo. Například takhle. Začne do něj bohnout. No vlastně. No. Tak to by bylo pro dnešek. Počkej, ne? Teďka se přesně postavím. Tak. To by bylo pro dnešek vše. Mějte se krásně.